Tak dobré odpoledne všem. Vítáme vás po krátké přestávce. Já vám teď krátce představím našeho dalšího hosta, kterým je podnikatel Pavel Bouška. Pan Pavel Bouška začal... Pan Pavel Bouška začal s podnikáním údajně už na Gimplu, čili ve vašem věku, kdy se svými spolužáky založil produkční agenturu. A teďka je ředitelem v rodinné firmě, kterou zdědil nebo převzal po svém otci a společně s bratrem vyrábí krmiva pro psy a kočky. Ta krmiva jsou pod značkou Brit a Karnilov a jsou na špičkové světové kvalitě, nebo jsou, dosahují špičkové světové kvality a vyváží se do více než 80 zemí světa. Před 2 lety se pan Bouška začal orientovat ještě na jednu věc v českém potravinářství, a to jsou raw a biopotraviny, jestli se nepletu. Jeho největší vášní je snowboarding a lyžování. Patří mezi nejbohatší Čechy světa, je otcem 3 dětí. A já jsem se v časopise Forbes dočetla, že kromě lyžování a snowboardingu je vaše velká vášeň pravda a láska. A že jste jeden z nejcivilizovanějších českých miliardářů. A to bych chtěla osvětlit. Co si pod tím můžeme představit? Aha, no tak to je záludná otázka, to jsem nečekal. Dobrý den všem. Tak třeba tím, že mám ty 3 děti, z nich 2 jsou, nebo můj nejstarší syn je ve vašem věku a prostřední už je taky na gymnáziu a chodí do prostě běžných státních gymnázií třeba a jezdí do školy tramvají stejně jako jejich ostatní spolužáci, tak možná třeba to je taková malá ukázka toho, co tím mysleli. A ta pravda a láska? Tak je pravda, že mě ve mně vždycky, my jsme založili, mě bylo, když byla revoluce, 14 let a asi když byla 10. výročí revoluce, tak nás kamarády napadlo, že bychom udělali takovou akci, kde chceme poděkovat našim starším kamarádům za tu revoluci. A takže jsme založili neziskovou organizaci Opona, která měla za cíl oslavovat 17. listopad a vlastně v úzovkách poděkovat těm našim starším kamarádům za to, co dokázali a z toho vzniklo, že od té doby se pravidelně na Národní třídě slaví 17. listopad a z toho odkazu moc vážím, považuji to za nejvýznamnější událost, která se během mého života stala, tak možná o tamtuť vzniknul tenhle komentář. Ale napsali to prosím vás novináři, tak to je takový, já bych radši mluvil o něčem jiném třeba dneska. Tak je to vaše pan Pavel Bouška. Tak děkuju. Tak ještě jednou dobrý den. Jsem rád, že po obědě je vás tady tolik. Já jsem si připravil prezentaci ne příliš dlouhou a nechám tam určitě velký prostor pro otázky a pro debatu. A na začátku toho všeho bych chtěl říct, že já bych nechtěl, abyste schovávali telefony do kapsy, naopak si je nechte prosím po ruce. Během toho našeho povídání bych chtěl, abyste je třeba aktivně použili a vůbec vás vyzývám k tomu, abyste byli během toho aktivní. Někdo říkal, že nejste slyšet z hlediště, no nebudete slyšet, když budete mluvit potichu, ale kdyby náhodou na nikoho nepodal se mikrofon a stejně jste chtěli mě přerušit nebo něco říct, tak prostě zakřičte, kdykoliv mě přerušte, já bych rád, aby to nebylo jednostranný, ale aby jsme vedli nějaký dialog a budu vás tomu vyzývat. No a protože jsme potom v obědě, je tady malá únava a jako každému podnikateli, jako každému člověku, který řídí nějaký kolektiv, je mi jasný, že bez motivace by to nebylo. Tak já jsem si sebou přivez tady pár cen a těm nejaktivnějším z vás a těm nejlepším připomínkám a dotazům, až se k tomu dostaneme, tak tady mám nějaký 3 láhve něčeho a nějaký dobroty, tak ty ceny vyhodnotím, alkohol teda samozřejmě jenom pro plnoletý. No. Co dnes podnikneme? No já bych dneska rád dokázal to, že vás probudím zájem o podnikání, já bych dneska rád, abyste
třeba se na podnikatele nebo podnikání zkusili podívat nějakým novým pohledem. A taky bych rád, aby vás to pozbudilo k tomu třeba něco aktivnějšího udělat nebo do něčeho se zapojit. Často se pletou dvě slova a já se přiznám, že jsem první z těch lidí, který to plete a používá to v jednom slova smyslu, protože pro mě podnikání a podnikavost vždycky vlastně bylo to samý, ale abych tomu učinil na začátku toho svého povídání nějaký pořádek, tak se vám tady promítám definici podnikavosti, jak jsem ji našel na netu a je to něco, co je pro mě důležitý, protože tam vidíte, že to není jenom, že to je nějaká systematická činnost, která vede k nějakému obecnému prospěchu a ne nutně finančnímu, ale klidně i v jiných oblastech. Když to mám shrnout, kdo z vás podle mě má potenciál být dobrý podnikatel, tak schválně. Kdo naposled z vás tady udělal opravdu dobrý večírek, kdo organizuje nejlepší mejdany? Fakt, tak to je dobrý základ a určitě je to vlastnost, která se to... Za to ještě flaška nebude, i když jsem pochopil ten úmysl, ale jako dobrý pokus, ale příště to třeba klapne. No a nebo nevím, kdo z vás založil kapelu, opět to samý, kdo vede jakýkoliv kroužek, dělá praktikanta na táboře. To všechno jsou činnosti a všimněte si, že to všechno se možná i trochu prolínalo těma lidma, který jsme dneska už poslouchali, že tohle tu vlastnost měli v sobě a to je něco, co máme sobě pěstovat, nemáme to a já věřím, že ve vašem věku to má většina lidí a pak možná je trochu ten život semele a možná to potom skončíme, sedíme v nějaký kanceláři a pak to stojí trochu za prd. Tak tohle je něco, co byste si měli pěstovat a měli byste zatím jít. No a proč jsem tady dneska já, tak děkuju za představení. Tak já jsem tady proto, že mě vlastně, já jsem nikdy v životě nedělal nic jiného, než jsem podnikal. Já jsem nikdy v životě nebyl nikde zaměstnaný, kromě toho, že jsem teda zaměstnaný ve firmách, který jsem nějakým způsobem vlastnil a asi jsem dneska víc známý pod tím Britem nebo pod tím, že vyrábíme krmiva pro psy a pro kočky, ale současně jsem aktivní nebo investorem ve spoustě dalších společností. Ty loga by se nám sem asi ani všechny nevešly, takže kromě domácích zvířat mě zajímají i lidi a zajímá mě i nějaký ten dopad. Při představení bylo řečeno, že jsem první firmu založil na gymnáziu, tak to je pravda, nejenom to, za první firmu jsme založili na živnostenský list mýho kamaráda, protože jemu už bylo 18, mě ještě ne. A ta firma do dneška existuje, je to docela významná eventová agentura, čímž já jsem organizoval akce a dělal jsem koncerty a tak dále ve vašem věku, nebo možná malinko starší a chtěl jsem vám teda vyseknout velkou poklonu, protože ta organizace tady je teda moc hezky zorganizovaná a jako všechno tady funguje, to je fakt klobouk dolů a že to děláte super. A takže když se podíváme na ty firmy, co tady máme, tak kromě toho psího světa bude místo na otázky, tak se potom k tomu můžeme jakkoliv vrátit, tak bych tady v té pravé straně chtěl vypíchnout třeba, tak Event Selection je jedna z firm, kterou mám se spolužákem z gymnázia, s kterým jsem dokonce jednu dobu seděl v lavici, Skibaj Kradotín a Skiby, to jsou tamhle to horní a tady to spodní logo, tak to je firma, která prodává sportovní potřeby, je to největší cyklokrám v České republice a se sportovníma potřebama, tak tam jsem společně s Lukášem a Lukáš byl můj spolužák na gymnáziu v prváku, ve druháku a první vůbec podnikání jsme měli spolu, my jsme byli ve třídě jedin dva, kteří měli doma počítač a dokonce teda Lukáš měl doma i tiskárnu, takže to nás udělalo ideální partnery na to, aby jsme ve velkým tiskli taháky a pak jsme je úspěšně prodávali mezi ostatní spolužáky.
No a děkuju. A pak tady máme třeba firmu Bagosport, kterou vlastně taky společně se spolužákem z gymnázia, takže ty kontakty a ty přátelství, které navážete v tomhle vašem věku, ty se s vámi, těch si velmi ceňte a budou se s vámi táhnout celý život a budou možná v určitý životní fázi ty jediný pravý a řekněme neskreslený vaším postavením a místem a tak, tak to je něco, čeho si určitě to si bažte a ceňte do budoucna. Ještě jsem chtěl mluvit o jedné věci, když jsme mluvili o té prospěšnosti, jak tady třeba vidíte Opero je coworkingový místo v Praze, ale to kromě toho, že tam teda je možný mít si tam pronajmout pracovní místo, nebo tam docházet, nebo to, tak tam děláme celou řadu akcí a například tam máme takovou prostě podporu startupů a máme tam akci, kde jsme v průběhu covidu pomáhali a radili podnikatelům, prošlo tam tímhletím místem, prošlo opravdu stovky firem, jako skoro 100 startupů, je to něco, co právě má ten dopad na to a je to něco, co pro mě je důležitý a to je vlastně všeobecně podporovat podnikání a jinými slovy tu podnikavost ve vás a ve všech ostatních, protože já si myslím, že bez toho se těžko může ta naše společnost zlepšit a konec konců to povede k tomu, proč povede k nějaký prosperitě, je to na tom všechno založený a díky tomu můžeme být moderní a rozvinutá společnost. Povídali jsme si o tom, co znamená být podnikavý, tak zase na to někdo udělal chytrý graf, ale když to mám shrnout vlastníma slovama, tak to znamená, že vezmete nějaký nápad nebo se chopíte nějaké příležitosti, dáte tomu svůj čas, to jsou ty zdroje, nebo dáte tomu svoji energii, případně využijete něco, co jste se naučili někde. A potom, a to je často to nejdůležitější, nejdůležitější, se prostě zvednete a uděláte to. To je ta akce. Jedno bez druhého nemá cenu. Ty nápady a to využívání příležitostí, to věřím, že mezi vámi teď hned bychom našli jich. A už se tam někdo hlásí. Já už na vás chvíli mávám. Prosím? Že už na vás chvíli mávám. Aha, pardon, tak já jsem slepý. Ale já bych se chtěl jenom zeptat, když jste zmiňoval to, že jste prodávali taháky na té škole. No. To jste je prodávali jenom v rámci třídy, nebo v rámci ročníku, nebo v rámci celé školy? A jako jestli se to dostalo do nějakých větších rozsahů, tak stalo se vám někdy, že vás jako u toho chytli a byl z toho nějaký problém? Ne, to se nestalo a je to spíš úsměvná historka. Jediný, co je, že ten můj spolužák Lukáš, dneska je to teda úplně jiný člověk, tak díky tomu získal přezdívku Krysa, protože ten jeho spolusedící nechtěl ty 2 koruny za ten tahák zaplatit, tak ho nabonzoval, že opisuje a tím samozřejmě vytvořil prostředí, ve kterém se za tahák muselo platit, ale samozřejmě to vedlo k té neblahý přezdívce, ale nicméně teda Lukáš je jako skvělý chlapík a má moji plnou důvěru, ale takže tohle vedlo jenom k tomhle tomu. Ne, taháky, seznámil jsem se jednou v České Budějovicích na akci s Jakubem Rožem, který na tom založil celou svoji velkou platformu a chvilku o něm říkali, že zbourá celý školství. Ne, tak takhle úspěšní jsme nebyli, byla to opravdu spíš legrace než cokoliv jiného. Nicméně dneska spolu vlastníme firmu asi s 350 milionovým obratem, která je největší prodejce kol v Čechách. Odpovědělo to aspoň trochu? No já myslím, mně se líbilo to přihlášení, tak já nevím, už vám bylo 18. Tak vidíte, tak vy jste vyhrál tu první láhev, tak to je perfektní. Takže můžete zatleskat a my se můžeme posunout. Je tady k vyzvednutí kdykoliv nebo později. Takže kromě toho, že ty nápady máme, tak je musíme hlavně udělat. A vsadím se, že mezi váma těch nápadů je opravdu celá řada. A to, co vy vidíte jako příležitost, nebo to, co vidíte jak nápad, tak jestli si teď můžu dovolit poradit, tak v tom nás vůbec nikoho neposlouchejte. To je vaše věc. Možná
jak k tomu najít ty správné zdroje, nebo jak to jako líp udělat. Tam možná už bychom nápomocný být mohli a možná jak to udělat, tak přece jenom v tom asi máme nějaké zkušenosti, tam bychom vám poradit mohli. Ale prosím v tom, jak je to správně, jak ten nápad, jako co to znamená, jaký to je dopad, v tom si hlavně prosím nenechte od někoho radit, protože to je vaše věc a jenom vy víte, jak jste to mysleli a jak je to správně. No, tak jsme si osvětlili, co to vlastně podnikavost, nebo... A já to budu zaměňovat 5. přes 9., omluvte mě, já v tom nevidím takový rozdíl, ale co to vlastně podnikavost je proč je důležitá, za mě je opravdu důležitá. Za mě je to jedna z nejdůležitějších kompetencí, kterou můžeme do budoucna mít. Protože spousta znalostí, už jsme to dneska nakousli, a byla tady perfektní přednáška o umělé inteligenci, za nás to se mění strašně dynamicky a možná, že něco, co dneska studujeme, bude úplně obskurní za pár let. Ale věřím, že tahle ta vlastnost, a jako takhle definována vlastnost, je jedna ze základních kompetencí, kterou věřím, že jako je základ úspěchu v tom, řekněme, profesionálním životě. Pojďme si říct, jak na tom dneska chvilku, jak na tom dneska Česko je, ale ne, že bych tady já chtěl se přiřadit k řadě dalších starců, který tak je to moderní, všichni pláčou, jak na tom jsme blbě. Je pravda, že po nějakým úspěšným období Česká republika dneska na tom není nejlíp a je tady určitý důvod. Já to říkám spíš proto, aby nás to odrazilo, aby jsme si možná uvědomili, co je břed. Ty konkrétní věci, jak o tom dneska jsme, to já považuji za mojí nebo odpovědnost naší generace, to jste nezavinili vy. My máme jenom zapovědnost to pokud možno trochu vylepšit, ale možná, že se pak dostaneme k tomu, proč je to důležitý pro další, no pro to naše další povídání. Nejsme na tom úplně dobře. Z Evropské unie 21. místo v počtu startupů na hlavu. Vzniká tady všechá spousta úspěšných startupů. Myslím si, že třeba v těch technologiích na tom jsme určitě líp, než by tohleto místo odpovídalo. Sám jsem do některých docela úspěšných projektů investoval, například ten zmiňovaný Wellbone, který tam měl logo, asi jste o tom neslyšeli, ale je to firma, která má opravdu našlápnuto být světovým lídrem v bezpečnosti. Něco, jak asi víte, že Česká republika, i teda Slovensko, že jsme díky Avastu, ale i těm firmám, za který Avast vzniknul, relativně lídr v těch antivirových technologiích, tak tohle je, dejme tomu, překlopení do mobilních telefonů. Velmi zajímavou věcí, tak věřím, že tu znalost tady máme, tu kompetenci tady máme, ale máme i tady pár věcí, které nás bohužel v tom zakládání startupů a nějaký větším podporám těch startupů trochu brzdí. Překvapivě to nejsou peníze, můžu vám říct, že tam jste viděli logo Fazole, to je firma Fazole, Semínko, seedingová firma, která dává peníze a investuje peníze do startupů. Můžu vám říct, že dneska máme ten problém, že těch startupů máme málo. Není to tak, že ano, chodí nám spousta podmětů, 3/4 je hovadina na první pohled, takže se s tím není potřeba dát zabývat, ale těch, jako, kteří dávají trošku smysl a my prošli do druhého kola, je málo a je tady na to hodně peněz. Není to tak, my se dneska o to perem, o ty investice. Znamená, není to tak, že tady by nebylo dost peněz, to by byla mylná umenka. Ale myslím, že je tady potřeba tu kulturu prostě ještě dál rozvíjet. Je to důležitý, protože podle mě jenom přes technologie, inovace a nějakou prostě přidanou hodnotu v té znalosti můžeme jako ekonomika obstát do budoucna. Bez toho to nejde. Ježišmarja, tak já jsem pomalejší, než jsem si myslel. Už tady vidím, jak mi ubíhá čas. Kapitálový trh. Mluvil jsem, že je dost peněz do startupů, ano. A pardon, otázka, pojďme na to. Co si myslíte, když jste tady mluvil vlastně o nějakém růstu a startupech, tak o takové té politice nerůstu, jak byla nedávno tak nějak prosazována v Evropské unii, ohledně toho, že
jak je globální oteplování, jestli by nebylo lepší se nějak jakože omezit a stáhnout. Tak jenom váš názor jako odborníka na toto téma. Na tohle téma já odborník určitě nejsem. Já jsem podnikatel, člověk podnikavej a já si svůj profesionální život bez růstu neumím představit. Dokonce já věřím, že v to, že co neroste, tak to umírá. Ale třeba na druhou stranu věřím, že vaše generace, a já o tom budu mluvit později malinko, tak tomu dejme chviličku času, vaše generace možná přinese sociální změny a vůbec společenské změny rozsahu, který možná tohle ten pohled úplně změní, ale já si to představit neumím, ale určitě si myslím, že musíme určitě být vůči té přírodě co nejšetrnější, to určitě sdílím, ale tohle to takhle přímo já si představit neumím. Budu, ale vrátím se trošku k tomu, ano, slibuju. Kapitálový trh, omlouvám se, to je velká přesmyčka teď. Tak kapitálový trh, no máme v České republice například, máme velmi špatnou burzu, máme takovou hru na burzu, s burzou to nemá vůbec nic společného, máme sice docela, všichni se chválíme, jak máme dobrý banky, no to máme, ale je tady čím dál tím bohatších lidí, takže je tady nějaký kapitál, ale ve srovnání, jak zase vidíte s tou Evropou, právě díky té absenci burzy, tato hra je největší, nebo ne absenci, ale jako její, ta burza je na prd. Tak šlo by dělat jednoduchýma krokama, aby šlo udělat třeba něco, že by ta burza byla silnější a lepší. Například třeba, kdyby se povinně stát musel část svého majetku na tu burzu dát, tak by možná se celá ta burza zatraktivnila. A když jste polská firma, tak máte ambici vyrůst a vstoupit na varšavskou burzu. Jo, to je vaše ambice, jste tam doma. Jo. Kdybych já přemýšlel o nějaký vyrůstnosti svojí firmy, tak jako pražská burza není varianta. A to nebudem strávili bychom s tím, můžeme se o tom povídat dlouho, kdyby to někoho zajímalo, jsem klidně k dispozici, ale prostě by to nedávalo žádný smysl. Takže pak musíte mířit někam do Londýna nebo někam, když jste finská firma, máte docela funkční burzu v Helsinkách, když jste švédská firma, máte ještě lepší burzu ve Stockholmu. Znamená to, že my můžeme například značku, kterou máte rádi, tak vlastně tím, že si v ní koupíte podíl na té burze obchodují občani, nejsou to jenom u nás, je to prostě omezená skupina investičních společností, celý naše finanční gramotnost, a já věřím, že v vaší generaci už je to snad jinak, ale doteďka teda naše finanční gramotnost je relativně špatná. To spolu bohužel souvisí a znova, nejsme ani náhodou vepředu, že jo, my jsme ten Red Bull Race ani neletěli v tomhletom. No a obecně v podnikatelském prostředí jsme hodně vzadu. Včera jsem byl na nějaký konferenci, kde někdo říkal, že jsme 130. v rychlosti stavebního povolení. Já nevím, je to, myslím, to je vlastně taková absurdita, se o tom nemáme smysl mluvit. Někdo tady měl docela super poznámku, že bych chtěl, aby umělá inteligence za ně řešila zbytečnou byrokracii, tak to bych teda já opravdu chtěl, to by bylo skvělý. Jo, myslím si, že kdyby ta umělá inteligence vyřešila i půlku úředníků, tak by nás to taky vůbec nebolelo a omlouvám se, pokud se toho někoho dotýkám osobně. Už tam vidím další dotaz, pojďme na to. Já bych se vás chtěl zeptat, jsem nedávno poslouchal vlastně Radovana Vávru, tady taky táboráka, ten právě říkal, že tady v Čechách už jsme takový Rakousko-Uhersko, že je tu strašná byrokracie a člověk, aby si teda založil nějakou firmu, tak na všechno potřebuje 40 povolení a myslíte si, jako, že ten malý počet startupů je i tímhle způsobený, že lidem se prostě do toho nechce kvůli týdle, že nezískají na tohle a na tamto povolení a že je to jako hrozně složitý v dnešní době? Myslíte si to taky? Do určitý míry si myslím, že to spolu může souviset. Chápu, že určitě to spolu musí mít souvislost. Jo, je pravda, že když třeba děláte něco virtuálního v tom startupu nebo technologického, tak možná to omezení byrokraticky není tak strašný, jako když chcete fyzicky něco udělat, ale je pravda, že mít tady kavárnu je prostě větší byrokratický oprus, než mít kdekoliv jinde. Já díky tomu, že Wafo má firmy dneska ve hodně zemích Evropy, tak můžu říct jediný komentář. My jsme továrnu ve Finsku, která je zhruba stejně veliká jako tu, kterou tady znáte, z Chotovin, tak jsme ji i včetně jako stavební povolení trvalo vyřídit
jako dva měsíce, ale bylo to s velkou omluvou, protože ten městský kancel se dá jednou měsíčně a na tom jednou zasedání to nestihli, tak to bylo dva měsíce. Roka tři čtvrtě, když jsme dělali něco obdobného v jižních Čechách. Schvalování potom ale těch tý provozní legislativy u nás zabralo další rok, takže jsme tu továrnu měli postavenou, zainvestovanou a rok se čekalo, aby začala vyrábět, tak jako stejně začala vyrábět, tam se nic nezměnilo technicky, to jenom se čekalo na ty papíry, to není, že bychom něco zlepšili nebo dělali jinak, nebo míň škodili, ne, to děláme úplně stejně, jak jsme to chtěli dělat od celého začátku, jenom ty papíry proběhly. Tak ve Finsku ta logika byla úplně obrácená, tam bylo řečeno, dostaňte stavební povolení, stavte, dělejte. A samozřejmě pošlete nám mezi tím, jak to budete dělat, my to mezi tím v klidu posoudíme, no a pak s vás samozřejmě budeme kontrolovat, když to nebudete plnit, tak samozřejmě vás potom jako budeme hnát k odpovědnosti a to neplníte, že jo. Tak u nás je to úplně jinak, vy napřed musíte dokázat, že to budete splňovat, pak vám to musí vorazit, pak to teprve můžete postavit, no tak logicky to trvá dlouho, že jo. Přitom, že jo, já jsem odpovědný za to, že ty věci, které dělám, je dělám jako podle prostě legislativy a podle předpisů. Ale prosím, na tom bychom mohli strávit hodně času a znova, to považuji za můj průser. My jsme to zvorali, my jsme dopustili tohle prostředí. Jo? Myslím si, že jsme měli dělat všechno pro to, aby vás to co nejmíň brzdilo, aby vy jste se cítili nad tímhletím co nejvíc volný a dokázali jste přesto ty myšlenky a třeba ty nové firmy zakládat. A jediné doporučení, který je, že prostě jako ta dobrá myšlenka fakt zvítězí. Stane se vám v životě lecos, ale prostě ta pozitivní energie, když něco dokážete, vám potom ty všechny opruzy vynahradí. Aspoň pro mě to takhle vždycky fungovalo. No, už jsme tady na to narazili, tak pardon, já jsem trochu předběh sám sebe, ale mám tady první QR kód a pojďme si říct, co by to mohlo. Co si myslíte, že by to konkrétně tu dnešní situaci mohlo třeba zlepšit? Tak pojďme, zkuste to jestli načíst. Jo, povedlo se to někomu už načíst, prosím? Jo, výborně. Tak se těšíme na nějaký první reakce. Já mám nějaký, už se někdo hlásí zase, nejde mu to načíst nebo něco. Nic tam není. Mám tam nějaký, dal jsem vám tam nějaký možnosti, které si třeba myslím já, a pokud někdo na mě vykřiknete jakoukoliv jinou, tak budu rád, ale asi jste pochopili z toho, o čem jsem mluvil, že některý věci jsem už jmenoval, kde já vidím určitý zlepšení a berte to jako takovou rozcvičku, že se teď na tohle tom naučíme rychle pracovat s QR kódem a pak budeme mít třeba nějaký zajímavější ankety. Výborně. No tak zatím nám tady pořád vede otevřít pracovní trh pro vzdělaný lidi z jiných zemí. To je věc, která je docela důležitá. Vy vrtíte hlavou jakože ne? Nebo ne, jakože to ne to. Kdybyste viděli, jaký je problém pro... Mě o tom třeba vyprávěl kamarád a podnikatel z Brna, který má velkou softwarovou firmu. A vy najmete velmi složitě, najdete na tom konkurenčním trhu třeba, řekněme třeba programátora z Indie. A to je člověk, který, když nastoupí do tého firmy, tak jeho měsíční plat bude určitě šestý místnej a pravděpodobně nebude začínat jedničkou. Takže z toho jsou odváděny daně tady a z toho je jako celá ta věc, jako ten platí i moje zdravotní pojištění úplně stejně jako vaše. A je s tím opravdu velký problém. Jo? Přitom taková ta prostě logická věc, ten člověk už má pracovní smlouvu, má podepsaný příjem, bude tady platit daně, tak já už tam potom nevidím žádný důvod, proč bychom na něco čekali. Naopak tu práci a to místo tady nemá, no tak asi je docela správný, jo, prostě sem nepustit. Říkám jenom svůj názor, asi příliš příkrej, ale bez prostě, jak tady potom může vzniknout technologický gigant, když má neustálý problémy. Většina softwarových firm českých má oddělení, který řeší cizineckou policii a různýma tam cestičkama to vyšlapávají, aby jim to fungovalo. Přijde mi to úplná blbost.
Ale vypadá to, že už tady akcie, nabídnout akci zaměstnancům to poráží. No to je další takový paradox, který snad už bylo přislíbeno. Já jsem v takové věci, která se jmenuje druhá ekonomická transformace, kde se snažíme nějak aktivně komunikovat s vládou, tak to možná opravdu se změní, když máte startup a docela často, já když mám začínající firmu a nemám samozřejmě moc peněz a vy jste talent, který ho chci do té firmy přilákat, tak co vám můžu nabídnout? A třeba sedíte v nějaký renomovaný velký globální firmě, no tak jako já vám těžko nabídnu lepší plat, než máte, že jo? Protože vy sedíte v Siemensu a já jsem včera začal, no tak kdybych na to vzal, že jo? No ale co můžu udělat je třeba vás natchnout pro ten můj nápad? Třeba tomu sám uvěříte, že prostě v tom uspíme, v tom je budoucnost a já vám můžu dát akciový podíl. No tak jsme se dohodli, zní to logicky, že jo. No a protože jsme zároveň startup, tak já s tou firmou běhám po světě, že jo, a říkám, podívejte se, ta firma vyroste a bude mít hodnotu 100 milionů. To tady prostě vidíte, tady mám business plán, všechno za tyhle ty peníze to chci. No a s váma jsem se dohodl, že ke mně nastoupíte a budete mít 10% podíl. No tak co se vám stane? Přijde za váma finanční úřad, teď hned, vy ještě nic nemáte, že jo? A chce bude po vás těch 10 milionů zdanit. Tak to je teď situace dneska, takže to moc jako nedává smysl, kdyby stačilo by jenom říct OK, až ty akcie dostanete, až je prodáte, až těch 10 milionů dostanete, tak je zdaníte, to je fér, ale jako jak jinak bychom to dělali, tak to je současná praxe, tak s tím bychom taky zaměstnanecké akcie u nás úplně nefungují. Můžu se zeptat? Určitě. Já bych se chtěla zeptat, jaký je váš názor na to, že v podstatě český zdravotnictví se rozpadá, protože všichni dobrý doktoři zdrhají do zahraničí. Tak je to zranku, kterýmu se přiznám, že úplně nerozumím, takže nevím. Takže na to nemůžu úplně soudit. Já si nemyslím, že to je jenom penězma. Já si myslím, že to je trošku všeobecným nastavením. Já mám pocit, co takhle okolo sebe vidím. Tak že je to možná trošku tím systémem, je to možná trošku tím, že já teda nevím, to je taková rada, kdyby vám náhodou něco bylo, tak hlavně nechtějte nikde ošetřit od primáře, jo? To většinou přijde člověk, který budete rádi, že, jo, on sám udrží moč a neklepou se mu ruce. Většinou nechtějte toho druhého doktora, já si myslím, že tak zhruba v mém věku už by jako, že ten člověk měl tak maximálně radit a ne něco dělat. Tak, jo, takže já už teď si spolužáky z gymnázií, kteří jsou aktivní doktory, už pomalu začínám hledat nový doktory a už bych chtěl operovat od někoho mladšího, jo, takže já mám pocit, že trošku ten systém je takový, že asi nám nedává, aspoň to jsem já slyšel od svého spolužáka z gymnázia, který je úspěšný lékař a dojíždí každý den za prací od někud z Ústeckého kraje prostě do Saska, tak říká, že ta jeho hlavní motivace ani nebyla peníze, když jdeme to dojíždění a ty náklady s tím spojení a kolik dneska jako 45-letý doktor bere, že vlastně to zase takový strašný rozdíl není, ale ten rozdíl je, že oni ho nechali dělat tu práci už třeba ve 30 plnohodnotně zodpovědně a že to měl pocit, že by v české nemocnici úplně nedosáhl. Ale opravdu na to nejsem expert, tak se omlouvám, tam vám asi nemůžu říct nějaký názor. Mohl bych se, můžu se zeptat? Určitě, pardon. Tady. Já bych se chtěl zeptat, když odbočím od toho zdravotnictví. Jo, už tady. Vidím. Ano, děkuji. Pardon, já proti tomu světlu opravdu prv vidím. Kromě toho, že prv vidím. Vrátil bych se k těm startupům, když dovolíte. No, povídejte. Tak bych se chtěl zeptat, jestli investujete do startupů a jak si vybíráte startupy, do kterých investujete. Investuju do startupů, jak jsem říkal, máme webové stránky, firma se jmenuje Fazole, ale máme poměrně jasný kritéria, do kterých startupů investujeme do startupů, který dělají nějaký produkt, nějakou technologii, která je zaměřená B2B, to znamená, je to technologie zaměřená pro biznis. A vysvětlím vám, proč. Já si myslím, že naše velká slabina, kromě finanční gramotnosti, je, a
třeba to změníte a třeba to budete v tom jiný a úspěšný a moc vám to přeju, je, že nejsme zase tak dobří obchodníci, jako jsou na tom západě od nás, takže já věřím tomu, že ten český výrobek, který, nebo technologie, která je pro firmy, tak ta firma bývá zákazník, který nepoužívá emoce, používá ratio, ve finále i ty Němci nakonec ten český výrobek jsou ochotní koupit, když jim prostě levněji poskytne lepší službu. Ten německý zákazník, to je fakt těžký. Takže to je to na stránkách Fazole nebo potom ve FOAE můžeme klidně mluvit díl, rád si o tom budu povídat, ale trošku nás tlačí čas, tak jestli dovolíte, posunu se dál. Děkuju za dobrý dotazy a i za ty dobrý věci. Ještě jsme tady, ale už to nemáme, už to posuneme. Pojďte, už to posuneme dál, ať se zbytečně tím nezdržujeme. Já jsem ještě chtěl říct, že jsem teda sklaknul, tak jsem měl připravenou, že jsem si tu prezentaci chystal, ale samozřejmě pak je všechno jinak, tak jsem měl připraven, než hodím tenhle slide, že to uvedu a to jsem teď teda neudělal, tak se omlouvám. Tak já jsem z vás ptal na to, jestli jste s tím stavem, který jsem ukazoval, spokojený. A mohla bych se prosím ještě zeptat na něco? Já se omlouvám, že vás takhle přerušuju. Já se vás tomu vyzývám na začátku, že se na to můžu sám, tak povídejte. Dobře. Mě by jenom zajímalo ještě, co se těch startupů týče a co se týče jakože té ekonomiky nerůstu, tak jak byste, nebo co byste si myslel o nějaký firmě, jejíž jako hlavní cíl by byl prostě nějak řešit tu otázku nerůstu. Prostě firma, která by si dávala za cíl, že by byla udržitelná i za cenu, jakože, i za podmínek, že by vlastně mohla existovat bez toho, aniž by jako neustále jako rostla. Protože mi přijde, jako, že ta otázka jako ekologie a prostě globálního oteplování a tak, tak že je to docela jako důležitý a populární téma, který by se mělo řešit, tak bych chtěla vidět, jestli by stálo za to něco takového vytvořit, nebo jestli si myslíte, že by to mělo budoucnost a že by to jako bylo možné. Já si myslím, že já v to osobně nevěřím. Znova neříkám, prosím, berte to jako můj osobní názor, vysvětlím, proč tomu já nevěřím a zkusím se posunout dál, ať se dostaneme podle tématu dál. Za tu otázku děkuju, máte tady za ní u mě schovanou cenu, ale teda je zabalená dost neekologicky, tak nevím, jestli ji chcete, ale v každém případě to jsem nedomyslel dopředu já teda, ale pardon, omlouvám se, ale jo, vy jste říkala založit firmu, aby nerostla, tak já jsem teď nevěděl, odkud ta firma neporoste, jestli z nuly už neporoste rovnou, anebo od někud, ale já si spíš myslím tak, že my jako společnost, a můžeme říkat třeba stát, ale já si myslím, že i my jako zákazníci konec konců máme nějaký vliv, máme velmi silně kolíkovat hřiště tomu podnikání a máme velmi silně říkat například jako prostě podíl obalů vůči výrobku má být menší a menší a menší. A tam s tím naprosto souhlasím. Máme firmy, které se chovají odpovědně, se chovají se odpovědně při svém nákupním chování preferovat. To vaše generace určitě bude dělat a dělají to už současní, třeba o 10 let starší zákazníci, kteří dneska už my na trhu cítíme, tak to bez pochyby dělají. Jo, máme, a to je správně. To je velmi správně. Takže já si spíš myslím, že máme nechat to podnikání v úzovkách bojovat a růst, ale ano, my máme jako společnost tím nějakým způsobem vymezovat hřiště tak, aby k tomu kodění docházelo co nejméně. Chápu tu obavu, já si jenom neumím představit, že porušíme ten podnikatelský princip, ale je to možná, že i když mě bylo, když byla revoluce 14, tak přece jenom jsem byl aktivní mladý člověk, povídal jsem si o tom s rodičem a já si prostě, mě to furt zavání nějakým řízením jiným než ekonomickým a to většinou v mojí životní zkušenosti nedopadlo dobře. Nicméně, říkám, vůbec to nerozporuju, protože vnímám to a je to, myslím, že velký zadání pro vaši generaci se s tímhle vypořádat.
Jo, a my máme nedělat nic jiného, že vám uhnout cesty, protože já to chápu, že to je vaše odpovědnost a je to prostě, vy to cítíte jako nedílnou součást svého světa a je potřeba s tím něco dělat. Souhlasím a nám jako máme, v tomhle musíme dát my na vás, protože možná to přinese nějakou společenskou změnu a možná nějaký nový uspořádání, který bude úplně jiný než dneska. A je naprosto fér se o tom bavit a přemýšlet o tom. Omlouvám se, debatu pojďme pokračovat po přednášce, když tak, protože bychom teď už moc odbočili. Už na mě máváte, že už mám jít pryč? Já jsem po poradě s Alešem teďka, promiňte, že vám do toho vstupuju, vy jste dal prostor na ty dotazy, ale už se rozvětvujete díky tomu, jak říkal Martin Čonka. Prosím, nechme ty dotazy opravdu nakonec a pojďme postupovat k tomu hlasování. Okay. Tak vidíte, už jsem dostal vynadáno i já, tak můžeme jít dál. Tak, takže, než jsem chtěl pustit tenhle slide, tak jsem vás chtěl vyzvat k tomu, že samozřejmě já si spokojený nejsem s tím, kde se nacházíme a myslím si, že ať bude výzva budoucí jakákoliv, tak pokud budeme rozvinutá, technologická, silná společnost, se s ní potkáme líp. Mám pocit, že okolo mě je spousta lidí, kteří tenhle ten názor nezdílejí, kteří by radši viděli Česko jako skanzen pro čínský turisty, kde nic nového nevznikne, nebo když už něco nového má vzniknout, tak se to tak dlouho prodlouží, že už to, až to vznikne, bude nerelevantní. A kde jako každý, kdo trochu vyskočí z průměru, tak ho radši setneme zpátky do průměru. Tak OK, pokud tohle je vaše vize, tak si skočte na cigáro nebo na svačinu, protože já jsem chtěl prostě. Já vnímám, mám jinou vizi, já mám vizi naší země tak, jak ji za mnou můžete přečíst. A možná, když to teď čtete a koukáte na to, tak si říkáte, že jsem se zbláznil, jak najednou z toho 20. místa můžeme najednou jít v některých oborech na špičku. Možná si říkáte, že jsme moc, nebo to mi říkali vždycky teda moji rodiče, jak doufám, že vy si to neříkáte, že jsme na to moc malí a u nás se to stejně nerozhoduje. A tak ne, to jsou prostě jenom keci tohle. Jo, u nás se to za svou odpovědnost neseme odpovědnost my. A proč já věřím tomu, že se to dá naplnit, je proto, že žijeme ve speciální době. Žijeme v době, kdy se nám věci obrátily někdy z hůru nohama, ale žijeme v době, která vám, protože v ní žijeme už nějakou dobu, a vy jste možná jinou dobu ve svůj život ani nezažili, vám to přijde přirozený a normální a my z toho máme strach, naše generace, a nějak se jí bráníme. A já si myslím, že jako každá hrozba znamená i určitou velkou příležitost. Já jsem chtěl mluvit o tom, že dnešní doba se často se používá tady tenhle ten termín VUCA na její popsání. Je to doba velmi proměnlivá, kdy prostě starý postuláty neplatí, kdy bouráme tradiční nakupování, tradiční komunikace. A je to něco, co vy jste vlastně už možná jiný svět, než ho tady popisu nezažili za svůj, řekněme, aktivnější život, ale my si pamatujeme ty kamenné obchody, pak jsme začali dělat internetové obchody, pak jsme se divili, že to už vás odkazuje samo na to zboží, a pak jsme jednou viděli. A prostě pro nás to zbouralo nějaký postulát. Žijeme v době, kdy věci, které se zdály jakoby jistý, jsou najednou nejistý. Žijeme v době, kdy vy tady studentka, perfektní dotaz, říkám, určitě na cenu, prostě najednou jsou jiný věci prioritou, než to, co jsme vnímali jako priorita my. Prostě ta doba se mění. Ta doba je pak i poměrně složitá v tom, že je přehršel informací, jakýkoliv informace se dostanete snadno, ale je o to těžší posoudit, jestli ten zdroj té informace je relevantní nebo nerelevantní. Prostě je to doba složitá, doba, která neexistuje jedna pravda. To se myslí tím to dvojjazyčný, já to nemůžu říct ani česky, já jsem anglicky jsem to ani neskoušel, ale ani česky to neumím vyslovit. Kdy prostě ta doba nemá jedno řešení není správně, jeden přístup, jedna pravda neexistuje. No ale, jak jsem říkal, každý stres, každá hrozba je právě velká příležitost. A jeden
Cisco je velká technologická firma, jedna z největších globálních technologických firm a její CEO kdysi řekl, nebo ne, kdysi, to třeba 2-3 roky zpátky, kde jsem to získal tenhle ten termín, že zanikne 4 firmy z 10 zaniknou. No i kdyby přeháněl, tak to jsou 3 firmy z 10. To je docela hodně. A my to vidíme, proč máme špatnou ekonomickou situaci. Automobilky jdou do prčic. Že? Tesla má větší hodnotu na akci, než má Mercedes-Benz. Já tomu nerozumím. Podle všech ekonomických pouček, který jsem se kdy učil, teď už možná ne, ono, to je možná rok stará věc, kterou jsem uměl, ale podle všech, jako podle obsahu technologií, podle toho, kolik mají know-how, to jako tomu neodpovídá. Nicméně tak to je. Prostě doba, která se dynamicky mění, věci, které platili dřív, neplatí, mění se. A já věřím tomu, že právě v tom, pokud my jako společnost dokážeme v tomhletom, pokud vy dokážete v tomhletom najít řešení a my vám dokážeme zajistit tak dobrý podmínky, abyste právě ty vaše myšlenky a nápady dokázali rozvíjet, tak věřím, že se může stát a naplnit ta vize, kterou jsem tam před chvilkou měl. Tak, pojďme zkusit další hlasování, ale tam asi myslím, že aktivně máte psát, jestli se nepletu, jo, máte psát, proč si myslíte, že 4 z 10 firm, které dneska fungují, zaniknou. Třeba proto, že kašlou na životní prostředí, je možná jeden z věcí, nebo na to, nebo možná, nevím, možná protože zapomněli na AI, to jsme se tady dneska o tom povídali, a nevím, možná vymyslíte lepší body, tak budu za každou takovouhle poznámku vděčnej. Máme naskanovaný kód všichni, pojďme trochu rychle, jo? Jako vy jste mladý a tak jako to přece vám přece neuteču, ne, tak jedem. Perfektní, tak to jsem nadšenej. Nezanikne. Ha, se mi líbí. Neinvestují dostatek peněz zpět do firem. Myslíte, že jenom jako někdo dojí firmu ven a nestará se o její budoucnost. OK, to je relevantní poznámka určitě. Protože jenom 60% nápadů je dobrých, OK. Nedostatečná flexibilita v rozvoji technologií. Určitě souhlasím. Špatné investice nebo neinvestují, kašlou na svůj vlastní rozvoj, nemají vizi, jednoznačně. Mě zvoní budík, že jsme přesáhli čas právě. Tak, ale ještě vrať to zpátky a já vyberu dva nejlepší nápady, které tady vnímám. Tak první věc je, kdo napsal nezanikne. Děkuju, tak vy vyhráváte taky cenu. Jako rozhodně, tak máme už dvě ceny. Vám bylo 18? Jo, tak máme další láhev pryč, to je perfektní. Můžu se zeptat té dívky nebo dámy, pardon, která se mnou polemizovala o tom životním prostředí, tý bylo 18 nebo ne? Ona šla nahoru. Jste tady? Nahoře, já se omlouvám, já proti světlům opravdu nic nevidím. Pokud tady je a její 18, taky budu rezervovat láhev a jinak dostane čokoládu, tak já nevím. Tak máte čokoládu, to se nedá nic dělat. Děkuju. Jedeme dál. Tak, pojďme se vás zeptat na další otázku, ať si z toho taky něco odnesu já. Tady máte i předepsáno, který světové firmy podle vás ty výzvy nové doby přežijí. Hezky, tak u nás oproti srovnání s americkým výzkumem vede Apple před Instagramem a Netflix je už v prdeli, pardon. To je dobrý. To... A jako YouTube taky není úplně dobrý, tak to je fajn, to jsem rád. Tak v tom se odlišujeme. YouTube bylo první v Americe, říkám to dobře? Ukážeme, máme na to ten, jo. Tak takhle to dopadlo, vidíte, když podobný průzkum se dělal ve Spojených státech
ale chápu, že ten třeba dopad těch amerických firm na našem trhu je trošku jiný. Tak tady máte srovnání, co jste typovali vy a co typovali vaši vrstevníci v Americe. Pojďme dál. Protože já bych ještě rád, aby se vrátil domů, protože na to teda moc relevantních průzkumů nemáme a to je něco, co já bych od vás potřeboval získat a to je, jaký český firmy uspějí a tam od vás bych chtěl nějaký tipy. Jo, někoho, kdo vás napadne. Jo. Já třeba, nezlobte se, teď budeme hrát přes ten čárkový kód, pokud vám to nejde, tak to vykřikněte to jméno na hlas té firmy. Stačí, když mají základnu v Česku, nekomplikujme si to, kdo je vlastní, dokonce i když to bude firma, která je cizí, ale řekněme, já bych pochopil, kdybyste řekli McDonald's, to je extrém, ale máme ho tady, je to součástí našeho trhu, takže i to chápu. Berme to jako, všichni víme, že to není česká firma, ale to. Ano, další dotaz, pojďme ale. Co jste chtěla říct? Výborný tip, myslíte, že přežijou, jo? Jsou nějakým způsobem modernější. Mě teda vždycky rozčiluje, že když tam čekám v té frontě, no to je jedno, že to trvá dlouho, ale je to určitě dobrý. Jo, dobrý tipy, ale už jsme napsali tím telefonem, ne? Nebo to vám trvalo tak dlouho, tak jedem trochu. Už jsme napsali? Ježiš, tak děkuju za ten Brit, to někdo vsadil na čokoládu, tak to je smůla, že nepoznám, kdo to byl. Ale máte pravdu, já jsem se díky svému 17-letému synovi taky znova objevil značku Božkov, už jsem jí skoro zapomněl a vrátila se mi, ale takže ano, věřím v její velkou budoucnost. Jako trochu mě teda serete s tím Agrofertem a tím Čezem. Tam já jsem doufal na nějakou změnu, ale to se nedá asi nic dělat. Já myslím, že to je zajímavý, promiňte, povídete na. Čechoslova Group, no vidíte, dobrý nápad, to je pravda, že teď s tou válkou asi porostou, teď rostou určitě dobře, ale asi je to vedená firma dobře a mě musím říct, že jejich akvizice v Americe nejsou na sympatický. Není to obor, ten by byl sympatický, ale to, že nějaká česká firma kupuje americké společnosti, to mi sympatický teda je. Můžete mi někdo říct, co je farma Pouzár? To je tady nějaký místní zdravá výživa, nebo máme tady nějaký horkýho kandidáta? Když tak vykřikněte, nebo mikrofon, nezlobte se, máme fakt málo už času, už to EPA, musím. EPH Daniela Křetínského? Prosím, pardon. EPH Daniela Křetínského? Výborně, no tak to je holding, který má celou řadu podnikání a jako Dan má našlápnuto toho, aby byl tady neúspěšnější a nejbohatší Čech a já si myslím, že se mu to určitě povede, takže asi jo, ale na druhou stranu vlastní docela dost uhelných elektráren a ty víme, že vypnem každou chvilku, takže těžko říct. Kdyby se mi ten Pornhub, tak to jsem rád, že máte stejný zájem, jako jsme měli za mladami. Prýma. Proč váš názor je důležitý, je jasný. Musíme si uvědomit, a hlavně vy si to musíte uvědomit, když se tady bavíme o tom, jaký máte vliv na společnost a jaký budete mít vliv na společnost. Za 10-15 let 70% lidí, kteří ekonomiku budou řídit, který budou její zákazníci a který budou mít hlavní vliv, jste vy, nebo je to řečeno, je to vaše generace. A proto je potřeba poslouchat, co si o tom myslíte vy. Já to takhle rychle, já odkládám furt tady to klikátko, pardon. Já to rychle překleknu dál, protože tady ten slide je důležitý pro mě, protože se furt říká generace Z a tak dále, ale proč já ten slide jsem dal, protože já, když jsem tu prezentaci ukazoval svýmu 17-letýmu synovi, tak mi nevěřil, že nejsem boomer. Jo, tak já tady bych chtěl dát jako důkaz, že nejsem boomer, ale jsem generace X, to zní daleko líp. V každém případě tady máme, když mluvíme o jednotlivých generacích, tak co tím myslíme. Generace Z, to jste vy. Já už jsem to na začátku říkal, já si právě myslím, že pokud si uvědomíme, že dneska jsme se ocitli v nějaký nejistý době, v nějaký době, která je prostě pod určitým jako stresem a zátěží, máme tam nějaký nejistý věci a otazníky, tak to není moc dobrý, ale co na tom dobrý je, že nám to
že nám to dává možnost si ty karty nějakým způsobem rozdat znova a znova se obnovit, a pokud si myslím já vám jako budoucím lídrům, budeme my víc naslouchat, budeme vám malinko víc rozumět, vy se nenecháte mluvit do toho, do čeho vám nemáme co mluvit, a dokonce se nás na to možná ani neptejte, protože vám stejně neřekneme jenom něco, co není relevantní, ale možná to si necháte od nás zase obráceně poradit tam, kde to relevantní být může, jak jsem na začátku mluvil, tak si myslím, že tady je velká šance, že bychom to Česko nebo tu naší zemi, když se tady konference jmenuje Vize Česka, mohli, a už to točí se. Tak já jsem tam vynechal závěr, já jsem vám chtěl poděkovat, odnesem se tady, byla to dramatický, už nebudu zdržovat, protože tady bylo spousta dotazů. Já slibuju, že po tomhle závěrečném videu, který jsem vám chtěl pustit, protože Hanka je jedna z mých kolegyní, má na starosti ty programy v Operu, jako konec konců uslyšíte, a je z Tábora, tak dovolte, abych se takhle. Já jsem Hanka a jsem z Tábora. A já jsem asi tak před 7 lety měla to štěstí, že mi Pavel dal důvěru rozjet jeden z jeho biznisů a aktuálně vedu coworking Operu, který vlastně za tu dobu už není jenom coworking, ale už jsme přerostli vlastně tenhle název a jsme jakási platforma, která vytváří příležitosti pro lidi, aby rostli, aby se propojovali a nejenom biznisově, ale i na osobní úrovni. Naší vizí je podpora moderního Česka, nebo přispět k vizi moderního Česka. Vlastně snažíme se kultivovat českou společnost. A to, jak to děláme, je, že vytváříme různý programy, ať už je to pro malý střední podniky, jako program do toho, nebo pro B2B startupy, máme program Mentogrow, a pak je tam další vlastně projektů, který všechny téměř mají za cíl nějakým způsobem podpořit růst lidí, biznesů, projektů. A k tomu všemu je strašně důležitý, a to, co vidím dnes a denně kolem sebe, a tady v Operu nám tady projde za klienty a vlastně lidi nejen v týmu, ale napříč těma komunitama, že je strašně důležitý, aby tam byli lidi, kteří mají ten drive, nebojí se ty věci dělat, nebojí se realizovat ty svoje nápady, a je strašně důležitý, aby vlastně ty mladý generace, to jako mě Pavel dal důvěru, jako vlastně mladý cácoře, téměř bez zkušeností, to tady rozjet takhle nádherný projekt, tak aby na té druhé straně vlastně stály ty lidi, jako jste vy, ta generace Z, která to teď má v rukou, a nebáli se ty své nápady realizovat a být podnikavý, a to, že na té druhé straně jsou lidi, jako je Pavel, který mají ty zkušenosti, chtějí sdílet, mají tam ten mentoring, který vám můžou nabídnout, a tu podporu, tak to je neskutečně cenný, a to je to, co ta společnost potřebuje. Takže směle do toho a nebojte se být podnikavý. Tak děkuju, a i když to nemám domluvený s organizátory, tak slibuju, že si dáme ještě teď minimálně 5 minut na dotazy, jestli nějaký máme. Tak mikrofony a pojďme do toho. Vy jste na začátku říkal, že se vlastně teď na českém trhu všichni vlastně rvou o startupy a měli kam investovat. Tak co si myslíte, že bychom mohli dělat, aby jsme zažehnuli u mladých lidí nějakou tu podnikavost a přivedli je k tomu podnikání a nějak je motivovali do těch startupů? No, asi nejlepší bude o těch prostě jednotlivých projektech co nejvíce informovat, abyste vy prostě viděli, že to je možný, že to jde. A já jsem se dneska třeba strašně vážil tady paní Evy, tuším Nesvačilový, která tady předtím měla tu přiznávku, která vám začala tím, že vám ukazovala obrázky, které k ní nikam nevedly, a tak svojí své ráznou formou, a to je ono. No tak prostě je potřeba zkusit 10 věcí, 9 jich propadne, 1 dopadne. To je prostě, je to boj, je se otrkat a prostě jít do toho. No. Já proto dělám všechno, co můžu, nevím. Jakýkoliv typ, co bych já mohl dělat víc, rád přivítám. Díky. Další otázka, prosím, pojď mať něco. OK, já mám 2 otázky, ale 2 jsou krátký. Za prvý, myslíte si, že nás jako Česko do jistý míry limituje i jako náš jazyk, takže spousta jakože těch starších lidí, co teď, nevím, neumí tolik anglicky, spousta lidí stále umí jako jenom rusky. Myslíte, že nás to do jistý míry limituje jako národ v tomhle tom? Myslím si, že nás limituje možná nějaký mentální setup. Takhle, je tady někdo, kdo neumí plynule anglicky z vás?
tak se okamžitě zvednete prdel a jděte se ji učit. Protože to je teda jako, to i v mojí generaci už uměl každý středoškolák, jako který se zaslouží mít jako maturitu z gymnázia. A takže tady to považuji za samozřejmý a bylo by dobré, kdybyste uměli třetí a čtvrtý jazyk k tomu. Mm-hmm. Ale to už dneska nevidím jako problém. Já si myslím, že vidím ten problém spíš v tom mentálním setupu. Myslím si, že třeba finanční gramotnost může být trošku naše brzda, tam pořád vidím mezery. Myslím si, že taková ta takový to trochu cítím takovou českost v tom prosazování se a v obdivováním těch úspěšných. Tam cítím, že ten západ je v tomhletom trochu lepší, trochu jako namyšlenější někdy, jo, ale možná, že to je potřeba pro ten úspěch. Takže tam já vidím nějaký limity v jazyku, ne. Pojďme na další otázku. Jo, vy jste měla druhou, pojďte. Já jenom rychlou. Myslíte si, že v momentální chvíli s tím, jak se vlastně rozvíjí AI a podobné věci, se stále vyplatí jako investovat nějak zásadně do umění? Jakožto do umělců a podobně a jejich vlastně prací? Naopak, čím dál tím víc. Čím dál tím víc, protože si myslím, pokud vidíme, že se nám rozvíjí AI a pokud já jsem dobře porozuměl, co to je, což je možný, že ne, protože tak je to něco, co umí velmi dobře a velmi rychle a sofistikovaně utřídit existující data, ale pochopil jsem, že zatím tomu chybí tvořivost. A pokud umění něco je, tak je to o tvorbě, o tvoření. Takže já naopak vidím, že umění se má podporovat maximálně, ať už je to jakýmkoliv formou, protože právě mimo jiné jsme si povídali, tak já věřím, že v tou podnikavostí je to další kompetence, tvořivost, protože musíte udělat ten nápad, to musíte ho mít, pak ho teda ještě musíte dobře udělat, jo, to jsme si říkali, ale když ho nemáte, tak jste úplně na prd, jo. Takže určitě. Jaký jsou podle vás největší chyby při podnikání? Největší chyby při podnikání? Tak těch je celá řada, to jsme tady dokázali být dlouho. Já si myslím, že nevím, jaké jsou největší chyby, ale kdybych měl říct, jakou nejcennější radu já jsem kdy dostal a co považuji za nejcennější radu k podnikání, tak najít si někoho, komu dostatečně důvěřujeme a dovolit mu, ať se na to naše podnikání podívá zvenku. To je podle mě, protože já nevím, jaký podnikání je celá řada a nevím, jo, ale když najdeme někoho, kdo mi prostě řekne, hele, jako já tě mám rád, je to fajn a já vás vidím, ale smůla, se ještě budeme povídat chvilku, tak když máme k němu tu důvěru, tak nám může pomoct venku říct něco upřímně, co si o nás myslí a to nás může dát ke zlepšení. Dobrý den, já bych se vás chtěl zeptat, že vlastně, když se podíváte do Evropy, tak Česko má poměrně malý počet vysokoškolsky vzdělaných lidí. Jestli je to zásadně limitující, nebo jestli si myslíte, že to není problém? Je to limitující. Je to věc, na který musíme moc pracovat. A samozřejmě já nejsem expert na školství, tak proto o něm nemluvím vůbec, ale je to limitující. Je to velký problém. Nevím, co pro to dělat, nejsem na to expert, ale je to velký problém, ano. Děkuji. Dobrý den, já jen se bych se chtěl zeptat, jestli zvažujete, že byste se začal angažovat do politiky. Ne, to nezvažuju. Dobrý den, já bych se chtěl ještě zeptat ohledně toho vzdělávání, by se dalo říct, ale jestli hodnotíte lépe humanitní nebo přírodní vědy ohledně podnikání, ohledně budoucnosti a ještě s ohledem na umělou inteligenci, jestli náhodou vlastně ona nedokáže nahradit všechny matematiky, fyziky, protože to prostě spočítá rychleji, ale nějaká ta lidskost v těch humanitních vědách, jestli prostě není důležitější. Nebo váš názor na to jakožto podnikatele? Děkuju. Těžká otázka. Já si myslím, že najdeme obskurní věci jak v humanitních, tak v přírodních vědách. Určitě si myslím, ale myslím si, že gymnázium je dobrá volba školy, protože vám dává široký přehled ze všeho. A i když ano, možná půlka toho, co tady dneska bereme, se ukáže za 20 let jako bezpředmětná, tak ale aspoň to poskytlo ten široký rozhled. A dokonce bych si nedovolil bych si vsadit na to, co v tím obskurním nebo bezpředmětným bude. Nevím. Dobrý den. Mluví o složitosti
startupů tady v Česku, doporučujete tady podnikatelům začínat buď mimo, v jiný zemi, kde je to jednodušší, nebo tady, kde je to složitější a podpořit českou ekonomiku? OK. Já si neumím představit, že bych utíkal. Jo, já jsem žil v zahraniční chvilku, mám mnoho firm v zahraničí a jestli jsem na něco pyšnej, tak to, že jsme jako česká firma, která má sídlo v Čechách a máme pobočky, továrny po celé Evropě a je to něco, co mě naplňuje. Já tady bydlím, vyrůstají tady moje děti. Na druhou stranu, pokud máte pocit, že máte jít ven za zkušenou, tak jděte. A jako třeba vám jednou napadne, že se máte vrátit, a ne, třeba ne, to já se jako, jestli chcete lidskou radu, tak jděte to, co vás první napadne a nenechte se od svého úspěchu ničím odradit, ale druhá věc je, já bych byl rád, kdyby šikovní lidi zůstali tady. Tak, můžu? Jo. Já bych se chtěl zeptat, jak jste se nás ptal, které firmy by měly šanci jako na úspěch, tak jaký firmy nebo odvětví si myslíte vy, že by právě měly šanci uspět? Já si myslím, že to budou firmy, které jsou schopné rychle implementovat změnu. Já si nemyslím, že je odvětví nutně, který to... Pořád budeme chodit na kávu, jo? Pořád budeme chodit do kaváren nějakých, si myslím. Pravděpodobně ta kavárna, která jako už, když se budeme blížit, nás bude podle našeho jako smartfonu znát a už nám rovnou to kafe uvaří dopředu, než tam přijdem, tak asi uspěje víc, než ta, která tam bude fronta a tam jako to. Ale možná, že to bude v obráceně, možná, že budeme tak nasycený toho, že do prdele nám to servíruje samo kafe, že chceme s tou servírkou promluvit a večer nikam pozvat, tak možná jako naopak vyhraje ta kavárna, kde bude ta fronta na tu hezkou servírku. Já nevím, ale rozhodně budeme chodit na kafe, ale firma, která dokáže tohle to rychle vyhodnotit a dokáže v tomhle být dostatečně flexibilní, dokáže sama ze sebou dobře pracovat a umět se prostě přizpůsobit těm rychle měnícím se dynamickým podmínkám, ta přežije. Jo, můžu se zeptat. Poslední otázka. Jak jste říkal, že jste založil svou první firmu v podstatě v menším věku, než my jsme teďkon, tak jak jste se dostal potom, co jste měl nápad, udělali jste nějaký to oficiální založení té firmy, tak jak jste se dostal k té první zakázce? Jako, protože to nevím, jak to udělat. Jako, kdybych si chtěl založit firmu já, tak jak bych dostal prostě, když nemám žádnou důvěru, žádné jako zkušenosti, jak se k tomu dostanu? Souhlasím, to je to nejtěžší a když jsme se tady kresli ten pitomej trojlístek, tak jste tam viděl, že tam máte ten nápad a pak tam máte využít ty vlastní zdroje nebo tu příležitost a pak udělat tu akci, to je těžký. Neexistuje na to obecná rada, ale já jsem třeba udělal jednu věc, kterou to kdysi dávno, v době, kdy tady výroba krmiv byla výrazně méně rozvinutá v době, kdy tady Jirka pracoval ve firmě, která byla výrazně větší a úspěšnější než třeba ta naše, tak jsem si říkal, Hergo, co já vlastně umím proti těm ostatním z toho psího řádla. Jediné, co já jsem uměl, jsem se nebál toho zahraničí a že jsem se prostě byl schopný domluvit venku a asi tehdy z toho oboru jsem asi měl takový nejvíc, řekněme, mezinárodní myšlení, no tak jsem se prostě vydal ven a tam jsem se prostě těch lidí zeptal. Do dneška je legrace, je tam jedna německá firma, která tehdy pro mě byla obrovská, dneska pro mě moc obrovská není. A furt jí vede ten samý chlap a furt jí vede stejně, a protože to v Bavorsku, tak asi za 20 let bude furt stejná ta firma, ten možná naplně perfektně tu vaší politiku nerůstu, ale jako já, že on tehdy by mě viděl prostě kluka z Čech, který tam jako, který sice umí trochu německy, no, ale tam se jako přikoudrcal a začal se ho ptát, tak mi celkem otevřeně řekl, co si myslím, že to možná později slitoval, no ale v každém případě prostě jít do světa, jako, že v oboru, kde děláte, ptát se, jako nechat si poradit, být prostě v tomhletom otevřenej. Víc obecný recept na to neexistuje. Pardon?
zkoušet, ale hlavně jako, že jo, tak někdo v tom vašem oboru třeba funguje, no tak se podívat na jeho zákazníky, popřemýšlet, jak se tam dostat, že jo, jako znova si odříkat, když to prodáte jako svojí přítelkyně, svojí mamince, a ty vás mají rádi, tak tím to asi prodáte, ale když to prodáte i tetě potom, že jo, tak asi jste už jako byl schopný odargumentovat ty věci, no tak pak už můžete jít do světa a zkusíte to prostě jako prodat dál, no musíte prostě, tam nic jiného, žádná jiná rada není. Ale samozřejmě pak teda ještě existuje faktor štěstí, to já jsem v životě měl, no a to je samozřejmě výhoda, no ale jako to se špatně radí.